Mám tady další podstatě, další reklamu na Gliscour. Přátelé, jak můžete vidět, je to volej, který si dáváte do vlasů, když jdete vůbec celkově se umýt po vykoupání. Chcete si i vyfénovat vlasy a chcete mít je krásný ty vlasy. Určitě používejte tenhle ten Gliscour, určitě je to, prodává se v DMku, takže určitě neváhej, kupuj. Já tohle to vůbec celkově používám, je to super, vlastně v podstatě super na vlasy. Takže neváhej a kupuj, určitě se vám bude i hodit, když pojedete na cesty nebo tak, určitě si ho kupte. Neváhej a určitě si ho kup. Je to super vlastně na ty vlasy, vůbec se vám naježejí trošku ty vlasy. Samozřejmě udělá vám to lepší ty vlasy a určitě kupujte tenhle ten Gliscour, přátelé. Takže neváhej a kupuj!